Sárne Brumotýlek, finále žen. Dráha jedna, Eva Jurtová, česká reprezentantka Kometa Brno. Dráha dvě, česká juniorská reprezentantka Klára Šimánová, Lokomotiva Trutnov. Na dráze tři, Edita Krápava, účastnice evropských her Baku, fakultní klub Brno, česká juniorská reprezentantka. Na dráze čtyři, další juniorská reprezentantka, která už má splněný limit na mistrovství Evropy juniorů, Barbora Janíčková. Další z juniorských reprezentantů je na dráze pět, Dominika Genčová, to je Krno. Na šestce, Michaela Štěrbová, Estefanecky a Rá Patovice. Na dráze 7 poplave Adéla Štěpánková, Jihlavský palecký kubaci. A další jihlavská závodnice na dráze 8, Gabriela Váňová. Ceny má hodnotu 28,08 z roku 2014 drží Barbora Závadová. Nejrychlejší kvalifikační čas dopoledne zaplavala Barbora Janíčková 28,69,65. Výsledný čas 28.52, Barbora Janíčková, 28.52, Dominika Geržová, 28.66 a 28.91, Erika Krápala, trojici juniorských reprezentantek na prvních třech pozicích, Barbora Janíčková, Dominika Geržová a Erika Krápala.